nejvzácnější vlastně lokalita a nejvzácnější, dá se říct, polučním na Táborsku. Vyskytuje se tady vlastně přes 700 druhů, co se týče podloží, tak je to na vápenci, tak je to, většina těch závojenek jsou jinovatý. Tohle to, jak říkáš, potrnka to není, je to náspová. Je to jedno. A stejně nebrat. Je to jedno. Ta potrnka, závojenka potrnka, je světlejší. Tohle to snižuje hladinu cholesterolu, hladinu cukru a potlačuje to růst rakovinotvorných buněk. Preventivně se to, když je takhle mladá, tahle už je starší, jo, musí být křehká, jako, tak větší placka, tak se to nařeže, rozdrtí a potom se formou prášku nejlepší. A nebo odvar z toho, jo. Vínová, kterou jsme tady objevili nějak 2-10 nebo kolik to bylo. A vlastně těch bedel je tady asi 33. Májovka, čirůvka, májovka, která ještě vidíte tamhle. Tam si je vysadil na zahradě. Tohle bylo uřízlý, tenhle ten třeň patří vlastně k tomuhle tomu, takže čirůvka, májovka musí mít bílý lupen, nikdy nesmí mít růžový. Takže bílý lupeny a klobouček má buď úplně bílej nebo takový krémovej, jo. Třeň, tohle je odtaď, tak to je třeň, který je taky vlastně bílej.